Po pětiměsíční rekonstrukci se Petřínská rozhledna dočkala nového parku. Nainstalovány byly třeba nové lavičky, odpadkové koše nebo nová dlažba. Tato část Petřína kolem Petřínské rozhledny byla dlouhodobě a po desítky let neutěšenější částí celého Petřína. Vlastně od doby, kdy byla postavena Petřínská rozhledna, tak se tady to nezměnilo. Až letos se podařilo, nebo loni, teda, když jsme to plánovali, podařilo najít peníze na tuto revitalizaci, která stála 27 milionů korun bez DPH, čili přes 30 milionů korun. Takže vidíte tady jako prostor, který byl vydlážděn, opravené kapličky, instalovaná toaleta. A součástí toho celé rekonstrukce je osazení nového mobiliáře, který byl vysoutěžen ještě v roce 2017. Ten by vedení hlavního města chtělo nechat osadit také do dalších parků a širšího centra v Praze s cílem sjednotit všechen mobiliář v metropoli. Před 2 lety už v rámci tohoto plánu proběhla designérská soutěž, kde se jednalo primárně o lavičku, stojan na kola a velkokapacitní a závěsný koš. Velká porota vybrala nejkvalitnější design, který se bude hodit jak do památkových rezervací, tak vlastně do nějakého širšího centra. A teď momentálně zahajujeme s výrobcem výrobu tady těchto prvků. Vytipovali jsme nějaké prioritní projekty, ve kterých už byly zahájena investice. Tím je například právě projekt revitalizace parku u Petřínské rozhledny. Následovat bude třeba stromovka, Holešovické výstaviště nebo prostranství na muzeu. Kristýna Svobodová, Televize Praha.